Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to zase se mnou v kuchyni. A dneska se teda něco upečeme, něco sladkého, něco dobrýho a bude to takovej myšmaš. Já vůbec nevím, co z toho vyleze, jestli to vůbec bude použitelný, to vůbec vám nepovím. Ale chci zkusit něco právě jakože s rozmletýma ovocnýma bločkama, místo mouky, něco bílý jogurt nějaký, nahoru nějaký tvarok s ovocem a doufám, že to bude fakt poživatelný, protože nevím. Uvidíme, co z toho vyleze, takže jdeme na to. Tak, zapneme si trochu na 180, tak se nám to hezky předehřeje. A jdeme teda tvořit, no. Tak, ze všeho nejdřív si teda rozpepnu vajíčka, oddělím si je od žloutky od bílku. Žloutek si dám teda tady do mísy, kde budu dělat těsto a bílky si naleju tady na šlehání a tenhle žloutek si dám ještě do zvláštní mísy jedný. Tak, vezmu si bílej jogurt a dám tam tak 4 takové lžíce. Vezmu si prášek do pečiva a dám tam tak jako na dně balíčku, je tam asi takhle. Dáte nám tak 2 lžíce moučkovýho cukru. A asi 0,5 lžíce kaká. To bylo možná víc než 2 lžíce. 0,5 lžíce. Přidám asi 4 lžíce rozmletých ovesných vloček. A zamíchám a uvidíme, čeho tam bude moc, čeho málo. Tak, vypadá to asi nějak takhle. Možná bych tam dala ještě trošku těch ovesných vloček, jen tak jako ještě na zahuštění trošku. Takže takhle. A já si jdu teda udělat sníh. Tak, máme sníh. A já to jdu do toho teda opatrně míchat. Těsto teď vypadá nějak takhle. Myslím, že vypadá moc hezky, tak doufám, že bude hezky. Děkuji. Vezmu si pekáč, jako nemám bohužel nic kulatýho, takže to nebude až jako takový koláč, ale spíš buchta. Buchta to bude, tak já to tam takhle jdu teda jako nalejt. Asi na to nebudu hned dávat ten tvaroh. Ne, já to tam nechám chvilku dát píst, aby to maličko jako stuhlo. Nebo já nevím, co to může udělat. Stuhnout možná, takže aby to trošku stuhlo. A pak teprve na to dám ten tvaroh a dám to píst dál asi. Nevím, bude asi lepší, si myslím. A dám píst asi tak na 15 minut. Jo, asi na 15 minut, tam zatím dotroubím, uvidím, jak to bude vypadat a pak na to dám teprve ten tvaroh a to, co si na to nachystám. Asi tak to udělám. Bude jednodušší. Takže dáme to tam, protože bych to nechtěla patlat tady na to. No a my si jdeme teda chystat ten krém. Co na to dáme?
A já jsem mu teda tvaroh. Stejce, mám tučný. Nevím, proč jsem to koupila tučný, já jsem tam tak jako hrábla a vzala jsem tučný. A co, nevadí. Jednou si můžeme dopřát. Ježíš, já to chci dlouho. Tak, dám si tam teda celý ten tvaroh. Mám tam teda ten žloutek, jo, už dole. No, já tady mám teda jako ovoce a mám tady trochu borůvek. Já si do toho nasypu tady ten blue yogurt. Ten cukřík, aby se nám trošku osladili, protože oni jsou jako asi hodně kyselý, jo. Tak, trošku si to tam dám. Ať se nám maličko osladí. I do toho tvarohu si dám teda nějaký cukr. A pak tady mám teda blumy. A ty si teda pokrájím na maličký kousíčky. Asi na takový jako kostičky si to dám. A hodím to do toho tvarohu. Myslím, že možná stačí. Dám tam ty super... super sladký borůvky. No a všechno to smíchám teď dokupy. Tak počkáme teda tu čtvrthodinku, než se nám to dopeče. Vypadá to teda takhle, to je krásná barva prostě z těch borůvek. Nádherný, se mi líbí. A já na to jdu teda kydnout ten krém. Ta barva úžasná. Nádherný. Tak a doufám, že to bude chutnat stejně tak dobře, jak to vypadá. Se na to těším. Tak a šup s tím zase do troby. Tak já už jsem to teda vytáhla z troby, vypadá to nádherně, je to ještě fialovější než předtím. Já doufám, že to je upečený jakože dost. Ono to pak asi ještě stůne, než to vychladne, tak to dám teda do lednice. To to nedávalo takhle horký. Myslím, že upečený je to dost, možná až jako hodně ten korpus, protože mi to furt přišlo strašně málo, že to bylo prostě hrozně syrový. Jsem chtěla, aby se to trošku jako zredukovalo a tak nějak se to trochu i upeklo, zapeklo, ten tvaroh. A já myslím, že je dobrý, já doufám, že ten spodek není spálený, jako nevypadá. Vypadá, že je jen takový křupavější a ono až se ten tvaroh do toho tak jako nasákne. Takže zítra to bude úplně vláčný, výborný si myslím. Tak doufám teda, že bude. No, pekla jsem to nakonec, no, skoro 3/4 hodiny ještě, takže... by to mělo být upečený určitě hodně, takže držte pálce, ať je to hrozně dobrý. Tak máme hotovo, máme trošku vypásané, já to prostě potřebuji ochutnat a chtěla jsem to taky vyfotit, protože zítra se to asi sní. Protože to je fakt výborný, já už jsem to ochutnala. A takhle to teda vypadá, je to takový jako nižší, ale tyjo, vypadá to luxusně. A luxusně to taky chutná, je to prostě měkoučký, vláčný. Prostě jako výborný, já jsem na sebe pyšná, že se mi to takhle povedlo a toto bylo jenom takový splácený z hlavy, nevím co. Pak jsem se bála, že se mi to nepovede, že se to někdy bude rozpadat, ale vychytala jsem to teda perfektně a... To je tak dobrý, to si zítra beru do práce na snídaní. Takový osvěžující. Ten tvarok je takový jako hutnější na tom. Ale nevadí mi to, protože to je strašně dobrý. Ani jsem to nějak nepřesladila, pak jsem to osladila jakože méně, než bych obvykle sladila, nebo dřív jsem sladila. A je to výborný, není to kyselý. Ještě teda nevím, jak to bude chutnat tady s tou super sladkou a tvrdou blumou.
Ne, není to kyselý, natáhlo se do toho docela. Takže je to výborný, takže mám radost, že se mi to povedlo. Já doufám, že tenhle ten můj receptík vyzkoušíte, že se podělíte třeba o fotky na Instagramu, třeba s hashtagem koláč od Louny. Že jsem zvědavá na vaše výtvory, jestli to budete mít ještě lepší než já, určitě budete. Já jsem to měla takový jako na první pokus, takže... Ale jsem ráda, že se mi to fakt takhle povedlo, takže já doufám, že bude chutnat i vám, že ho vyzkoušíte. A já se s vámi těším zase u dalšího nějakého vařícího nebo normálního videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!